tlaku, takže jenom pro jistotu tato informace. A máme odstartováno, avšak i hned na začátku se nám čtyřka vrátila od boxu a bohužel nesplní svůj běh. Každopádně ve vedení máme jedničku, tedy ve vedení Jolín, následovaná dvojkou, tedy Iron Lady, a závěrečnou trojkou, tedy Gorgon. Takže pořadí se z mého pohledu 1, 2 a 3, tak to proplyní.